Ahoj, jsem Maki a vítejte do dalšího Robloxu, tady jsem sama dneska a mám tady Tiber 2, kdy vlastně budeme kácet stromy a zároveň si tady vytvářet svůj ostrov, dalo by se říct. Má to strašně takovou uklidňující hudbu, teda aspoň na mě to je takový jako hodně uklidňující, takže jsem na to vcelku zvědavá, spanula jsem se hned tady a vlastně mi to hned ukazuje, abych šla pokácet nějaký ten strom. Celkem dost dřeva z toho jde, vlastně můžu jenom držet, nemusím ani klikat, takže to je fajn. Pro ty, co kdo rád prostě nekliká, já ráda klikám, ale teďka výjimečně teda budu jenom držet. Už se mi rovnou tady vlastně ukazuje, co všechno můžu koupit, zároveň tamhle vidím, že jsou tady nějaké lidi, jasný, teďka se mi to dělalo, že jsem to všechno pokácela, teďka to musím... Proč to by mohlo být víckrát vidět, jak se to vlastně jakoby rozsekalo? To se mi líbilo. Pořídila jsem si vlastně hned další část, kde se teoreticky spawnujou nějaký ty stromy. A vlastně mě to hned nutí, jako abych vlastně kupovala... já si koupila nějakého maníka, který mi pomáhá! Počkej, tak to ne, jako já jsem si to chtěla odřít sama a ne, že to bude za mě někdo dělat. Jo, ale jemu to fakt extrémně dlouho trvá, takže vlastně ho v tom nechám. Tak to je hodně hustý. Tady. Já mu můžu vlastně i vylepšovat, jak bude silný, jak bude rychlej. Tarocky asi ta síla bude asi pro nás důležitější, aby to měl teda rychlejší. 90, teď na to nemám, tak jak mu to můžu koupit. Tolik peněz jako nemám, jako. Takže vlastně asi tu rychlost mu vlastně nebudu dávat, nebo takhle. Časem jo, ale ta síla je pro mě důležitější, aby to udělal teda rychlejš. Tohle zpátky prodáme. To je fakt hustý. To se mi hodně líbí. A koupili jsme si spot, kde roste jenom jeden strom, to je úplně jako... k ničemu, ne? Úplně jako zbytečná, koupě, počkej, a ten typek, když už má plno, tak kam jde? On to dá sem, já si to vezmu k sobě a jdu to teda prodat. A tak to je jako dobrý, že vlastně to schromažďuje někde, že se to rovnou ke mně jako nedává, ale že to prostě někam dává on. Rovnou teda, když už mám nějakých 360, tak toho koupíme mnohem víc, protože za těch 160 to se všude kupuje, aby jsme to teda rozšířili, aby mohl teda víc pracovat. A zároveň mě zajímá, jestli těch maňků jako budeme mít víc, což asi jako pravděpodobně jo, jasný, tady vylepšu teda jeho. Jdem se podívat na to, co tady my můžeme u něj upgrade. Jo, úplně to stejný, ale zároveň i třeba kapacitu tady byla někde. Golden tree, tak to je hodně hustý, to stojí 300, to bych možná mohla tarocky na to jakoby našetřit, ten speed mu dáme taky, ať je teda rychlejší, tu už jsme sem zase něco dal, ty jsi ale šikulka. Pokud byste si to chtěli zahrát, budete to mít v popisku videjka, samozřejmě můžete i hodit like. Celkem mě překvapila jeden komentář nedávno, když jsem četla, jestli to dělám, jako jestli točím videa kvůli jako lajkům nebo kvůli views. Já si myslím, že asi slečna, byla to slečna, vím, asi slečna tady není takovou dobu, ale ten, kdo kouká už delší dobu, tak víte, že já to spíš dělám, že mě to baví, takže já se to s tím neživím, jo, já chodím do práce, takže teďka toho mám trošku víc, jinak my tady můžeme, počkat, ty brůvky byly co, přidali si mi prachy, nebo, proč jsem to nezbírala hned, to jsou prachy zadarmo. Chápete to? No jo, no. Já na to hold. Zase přicházím prostě pozdě. Kdyby bylo ještě hned tady něco, počkej. Takže strange to nebude. Max 3. A jakože by mohl mít jako 4. A tak to není tak drahý, že jo? Ale samozřejmě speed. A já spíš bych dala jako tu kapacitu. Budeme tady mít rovnou i typečka. Počkej, zatím jenom jeden tady. Mně se to jako jenom zvětšilo. Ale já chci jako... víc, tak prej ne. No nevadí, no, tak toho to znova jdeme něco teda prodat. Já teda nic nemám. A vlastně, hele, vidíte, máme tady i dárečky. Kdo víte, dárečky zbožňuju. Co jsme za to dostali? Do inventáře něco. Počkat, v tom se jako nevyznám. Tady můžu něco ničit, počkat. Dekorace. Protože bych tam sakra dávala dekorace. Jako chápu, kdo si to chce vymazlit, tak ano, můžete dávat dekorace, ale zároveň to stojí jako diamanty. To je jako moc drahý, ne? Takže mě teďka spíš zajímá, jako co jsem dostala já. Nevidím, možná to tam jako možná bude nějaká ta, možná mi to mělo hned napsat, že takový to. A tohle si dostala, tady to můžu ničit, ale to dělat nebudu. Počkat, to chci škrtnout. Ale ono mi to furt ukazuje, sakra ne. Ale já to nechci ničit. Oh, můj bože, co jsem to tam dala? Počkej, a teď, proč mám jít jako sem?
Jako to mám koupit? To nemám. Chápete, že já nemám prachy? No nic, tak ne, že musíme vydělat. Tak tady něco pokácíme, sebereme borůvky. Borůvky jsou rychlejší příjem. Ale to už máme tím pádem, takže bych to mohla teda koupit. Dobře, tak to teda koupím. Oh, co to je? To potřebuji zase tolik peněz? Ježiši! Jako, chápu. Chápu, že prostě potřebuji peníze. Jinak já bych měl asi možná dojít si i jakoby pro ty logy vlastně od toho týpka pro to dřevo, protože si myslím, že už toho bude mít jako v celku dost. Počkej, něco se mi tam spawnulo. Někde mi nikde napsal, že se mi něco spawnulo. Nevím co. Asi zbytečný. Tohle vezmu, tady vezmu borůvky, ty jsou důležitý a teďka to teda rozsekáme. Teoreticky by bylo dobrý možná tohleto upgradenout, jakože to... Kolik to stojí? Jako tři jsou málo, já bych chtěla víc. Oh, už mám dva lidi, už mám nějakou slečnu z drzinu, okej. A jsem ráda, počkat, achievementy bych taky si měla tady vzít, jo. Něco jsme získali, nevím co, ale dobře, TNTčko a nějaká kola na rychlost. Okej, oh, i diamanty jsme teďka získali, Teďka asi je pro mě důležitý získat ty peníze vlastně na ten obchod, aby jsme to teda... pořídili. Vypadá to teďka nadějně, že teda už to můžu postavit. Oh, můj bože, co to je? Já tam chci? Něco se mi dál otevřelo, ale my se tam jdeme podívat. Takže krásný obchod. Bleacher House. A se nám něco otevřelo. OK, ještě. Oh, my můžeme mít i farmáře. To bude na ty borůvky, to určitě bude taky vydělávat peníze. OK. Jo, celkem dost tady. Můžeme si pořídit očividně barvy, pixely. Nevím, co to bylo, ale klikla jsem na to. Upgradeovat za 340 000, ok, to je dost. Tady si můžeme teda koupit asi pravděpodobně nějakou tu kolču a tady teda... Ha? Na Riberty, jasný, vylepšování. Lentilky, ne, to je nic, ok. Ok, to s tím se teda musím naučit ještě, co tam teda všechno je, že jo, a tak. Mě spíš zajímá, co ještě tady ten týpeček. Vlastně tamhle máme jak městečko. Boatmanu. Já si za nějaký diamanty můžu pořídit. OK, takže tím pádem já s tímhletím pak budu moc někam jakoby jezdit tady, třeba do těch měst, nebo co to vlastně je. Měla bych asi pravděpodobně teďka začít rozšiřovat vlastně ten náš ostrov, jestli se nám tam náhodou ještě něco neotevře, protože jakoby ten farmář by se nám v celku hodil, nebudu kecat, bylo by to rozhodně fajn, a co si budeme, oni jako ty týpci, který sekají to dřevo, tak jsou jako v celku rychlí. Takže to musíme rozšiřovat pomalu, ale jistě. Že to teďka tady nakoupíme, uděláme z takový jako čtverec, teda pomyslný čtverec. Ježiš, to už stojí 6 000, to už je dost, jo, to už je jako drahý. Takže jdeme sem na tuhle tu stranu, třeba se nám tady, ne, je furt nějaký strom, že jo. Tady mám ještě za 90 to ještě, co to je? To můžu, to ničím za svoje prachy, ok, prostě můžu ničit různé věci, které by se mi nelíbily. Oh, tady je goldovej, počká, to ještě jsme neměli, to bude mít asi hodně dřeva, ok, mělo to fakt hodně dřeva, ale aspoň tady máme teďka borůvky, jak jsme to vlastně vyčistili, ok, to se hodilo tím pádem. Tohle taky vyčistíme, prachy to stojí, ale to nám vůbec nevadí. Oh, studna, Rebirth, Ježíš, ale ta studna je moc hezká, budeme teda potřebovat ještě tři šutry najít, aby jsme je jakoby získali. OK, dobrá. Dobrý vědět, jo, celkem dost se toho tady jako objevuje na tom ostrově, jako čím dál tím víc, jak to jakoby pořizujeme. Možná by bylo fajn trošku upgradenout i ty týpky, ale to ještě chvilku necháme, ještě tady něco koupíme, co budeme moc. Ale borůvky, ty si rovnou vezmu, další borůvky, ano, ty se velice hodějí. Třeba je škoda, že tyhle ty mrňáky, jakože nemůžeme třeba zničit, že jako by to stačilo a vlastně bychom hned měli vlastně to, co potřebujeme. Bohužel to tak nefunguje, ale nevadí. Oh, další zlatý strom, chci ho. Ty zlatý stromy si asi budu kácet já, jo. Oni jsou takový jako pomalí a oni než k tomu dojdou, tak to prostě trvá. Takže já to budu mít rychlejš, ty vyko, to už stojí hodně. Asi pravděpodobně jsem pořídila všechno, co by teoreticky stálo za těch 290 za to nejméně, protože těch 6 000 je fakt už hodně. Tak, trošku jsme upgradili teda naše týpečky. Jo, počkat, tohle bych, jo, to je like. Jasný, každý si to dělá asi podle sebe. Dobře. Tady asi možná teďka chvilku budu kácet, ať máme víc peněz, ať můžeme teda zase něco pořídit. A už jsem našla teda, rovnou jsem klikla na ten inventář a mám tady 3 dárečky, které se mi tady otvírají. O, kolča. Měli bychom asi zjistit, co to vlastně ta kolča dává. Takže,
Na 20 sekund budu, jsem asi jako rychlejší. Jasný, jo, asi pravděpodobně to tak funguje, ale jako moc jich nemám, takže to asi plácat nebudu. Není to až tak úplně extrémně důležitý, bych řekla teda zatím. Možná asi pak se to vyplatí, když jich už budete mít hodně, jo, ale zatím asi ne. Jinak stále jakoby do té naší studny stále něco padá, což bych řekla, že to budou ty větívky, protože ty vlastně získáváme i díky tomu, že kácíme ten strom. Takže hold nás prostě teďka stejně knutějí, aby jsme... Tamhle je goldová borůvka. Aby jsme vlastně koupili další za těch 6000, vlastně ten další část toho ostrova. Jinak se dál nepohneme. Člověk se tady dost nachodí, takže vlastně furt jakoby se ani nezastavíte a furt někam chodíte a tamhle to a tamhle to. Takže to se mi v celku líbí, bych řekla. Jakože fakt jako líbí. Můžeme si zase vylepšit kapacitu. No, chceme? Ne, asi ne. Možná bychom jim tohleto vylepšili. A to asi zatím bude, možná ten speed, strange, to nestojí tolik, takže aspoň budou trošku rychlejší. Tohle bychom mohli trošku vylepšit a to, že bude mít 2% na to, že se nám spawne teda zlatý strom. O, tamhle, jestli koukám dobře, tak už teda někdo má extrémně velký ten ostrov. Wow, vypadá to hodně ústně. Ha, já jsem přes tohle, počkat, něco jsem koupila. To budu mít v inventáři, možná. Vy si tady takhle můžete rotovat, ježiš, tak to je hustý. Tam jsem dala zpátky vodu, proč tak jsem tam dala zpátky vodu? Ok, nevím, to jsem nerozuměla, ale získala jsem vlastně to, že můžu mít zase vodu, k čemu mi to je. Vlastně, já už mám 27 diamantů, takže vlastně si můžu pořídit tu první loďku. Jo, asi možná sem bych si měla dát tu... Ne, dobrý. No, i když možná by se to hodilo. A jo, jdem se někam podívat. Mě to zajímá, co je třeba tady. Tady na tom malém ostrůvku hezkým máme dokonce i rybičku. Ježišmarja, ona jako vyplavala. Počkat, tak hele, tady zajedu. Ne, že ne na to, že to je dřevěná, vlastně plachta taková. Tak působí, jako kdybych měla motor. No, čekala bych, že tady jako na tom... počkat, já můžu tady kácet i tohle třeba. Myslíte, že bude třeba dražší? A nebo se to nikdy nezničí? Vypadá to, že se to asi nikdy nezničí. Teďka dělám dva stromy naraz. Tak to se vyplatí, lidi. Tady asi teda můžu farmit jakoby to dřevo. S týpkem se tady jakoby můžu pokecat. Jmenuje se Leo. Tohle je můj island, ok. Jasný, pomoc nechce, možná příště, ok. V blízké budoucnosti. Počkat, můžu dát Ečko? Já už chci jet. Joha, to musím držet. Jdem se tady podívat na tohleto. Tady ten jakoby island vlastně v podstatě ne diamantů, ale něco v tom smyslu, že tady něco můžeme kopat. Tady divně zaparkuju, ale to nebudem komentovat, že jo. A tady můžu asi očividně obchod. Já si tady můžu něco vzít. Diamanty. Tady asi teda můžeme minovat. Safíry. Jdem se tam podívat. Safíry budou asi velice drahý. Jo, čus, haha, mám krumpáček. A jdu teda kopat safíry. Můžu kopat i ty šutry, protože mě by se celkem jako hodily i ty šutry. Takže tohle jsou diamanty, ty co my získáváme. Ok, můžu tady hrát i nějakou hru, můžu i skopat tenhle ten šutr. Nemůžu, sakra. Jsem chtěla získat vlastně ty kameny, které mi chybějí. Zatím, co na mě jakoby ta hra působí tak strašně, že vám toho tady může dát strašně moc, což se mi jako líbí. A možná udělám z toho pokračování, pokud byste chtěli. Protože mi se to jako zatím extrémně líbí, což je zvláštní, dost neobvyklé, takže tak. Já se možná vrátím zpátky vlastně k nám a chtěla bych jako získat ty kameny, abych mohla si udělat ten airbird takhle na závěr toho videjka. Strašně moc ostrovů tady je, kam vlastně můžete zajet, což je jako hustý, můžete tady i rybařit a tak, jo. Ok, já tady zaparkuju, no tak divně, na svou tu. A... já si tady ještě můžu něco koupit. Tak trochu jsem ho zrušila. Pak to obnovím, seberem tady borůvky všude, všechny, sebereme ty logy a chtěla bych teda pořídit ještě nějaký ten za těch 6600, abychom třeba měli štěstí a získali jsme nějaký to kamení. Máme 6000, tak uděláme to tady možná vlevo, 6600, prosím, ne, prostě jsou tam 95 000, se zblázdili, ne? Na to teda budu muset přijít, jak získat prostě tyhle ty kameny. Já to chci upgradeout. No nevadí, no. Já doufám, že se vám to líbilo. Mě strašně moc a možná se to zahraju teda i do příště, takže tak. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus.